My jsme zde dnes proto, aby jsem se na místě přesvědčil, jak funguje informovanost jednotlivých, řeknu, postižených subjektů. Víme, že mezi rybáři těch škod bylo vlastně největší množství z hlediska producentů v oblasti zemědělství, takže jsem tady s představiteli rybářů a na místě diskutujeme o tom, jak probíhá zjišťování škod. Jsou-li zde naši lidé, zejména zaměstnanci státního intervenčního fondu, aby shromažďovali jednotlivá data. Zároveň zde prodiskutováváme materiál, se kterým dnes půjdu na vládu a který se zabývá jednak, řeknu, aktualizací míry škod, které evidujeme v zemědělství, a v tuto chvíli mohu říct, že ta částka se pohybuje na úrovni zhruba 3,3 miliardy korun, ale to číslo budeme stále ještě, řeknu, modifikovat podle toho, jak opadne voda a jak ty odhady budeme zpřesňovat. Zároveň budeme aktivovat takzvané spící programy, které uvnitř programu rozvoje venkova, uvnitř rezortu ministerstva zemědělství máme. Tyto takzvaně spící programy jsou programy určené právě do situace povodní, tak aby jsme byli schopni pomoci tam, kde se třeba voda dotkla poškození vodovodů, kanalizací anebo některých technických opatření na našich tocích vodních, zejména na Vltavě a Labě, kde tu částku opravdu jak na Vltavě, tak na Labě týkající se škod pořád evidujeme na té úrovni zhruba 1 miliardy korun. Co se zemědělské produkce týká, na základě opravdu, řeknu, dokumentovatelných dat. Naši zaměstnanci evidují tu částku v oblasti zemědělství na částku také přibližně 1 miliardy korun. Nejvíce, zdá se, budou postiženi právě rybáři a zřejmě, tak jak ty čísla nám zatím ukazují, zřejmě zelenáři. Ale já bych asi možná dal slovo tady prostor zástupcům rybářů, aby jsme na téhle historicky první tiskové konferenci právě na hrázi Rožumberského rybníka třeba i tady něco řekli k rybářům. Děkuji, pane ministře. Tak za rybářství mohou říct, rybářství v Třeboni bylo postiženo povodněmi, ale ne v tom rozsahu, co se stalo v roce 2002, zaplať pánbů za to. Vodu se nám podařilo přidržet, takže jsme maximálně ochránili Veselí nad Lužnicí a další vesnice, ale odnesli to ryby. Evidujeme zhruba tak 140-150 rybníků, které byly významně poškozeny, to znamená poškozeny z pohledu obsádky ryb. Došlo k totálnímu vypláchnutí. A my jsme teďka právě ve fázi roku, kdy zakládáme výrobu příštího roku, to znamená, vyrábíme kapří půdek a rybí násady. Myslím, že zejména násadu kapra. A tohle je pro nás velice nepříjemná věc, protože předpokládám to, co se stalo v Jihočeském kraji a ve Středočeském kraji, že rozhodně bude nedostatek násad v letošním roce a v příštím roce. To je takový pro nás nepříjemný. Jinak mohu pochválit Státní zemědělský intervenční fond, který s náma úzce spolupracuje. Od samého začátku jsme samozřejmě naše ztráty evidovali, byli jsme v kontaktu s příslušnými pracovníky, no a ty ztráty budeme dolaďovat během roku, až ty rybníky pořádně přečteme a pořádně to budeme vědět dokonale až na konci roku, když ty rybníky slovíme. Tolik jestli, pane ministře, jako základní informace. Ještě dám prostor panu prvnímu náměstkovi, který právě má na starosti sběr dat ohledně škod. Já bych chtěl jenom, dámy a pánové, využít tuto příležitost, abych opravdu ujistil všechny postižené zemědělské subjekty, abych je ujistil v tom, že Ministerstvo zemědělství prostřednictvím Státního zemědělského intervenčního fondu vypravilo do terénu lidi, kteří ty škody sčítají. Ty pracovní skupiny jsou vybaveny i specialisty, kdyby se jednalo o škody na technických plodinách, na dobytku, tak jsme schopni přesně ty škody modifikovat. Už 6. června, přestože 2 dny předtím bylo ministerstvo uzavřeno z důvodu povodní, už visel příslušný metodický pokyn na webových stránkách, prostě po té procesní stránce je to všechno zabezpečeno a opravdu pracovníci jsou v terénu a ty škody sbírají. Takže já bych tímto rád jaksi vyloučil všechny spekulace o tom, jestli ministerstvo je funkční v tuto chvíli. Můžu ujistit, že naprosto 100%. My jsme říkali, že necháme udělat revizi manipulačních řádů, protože ta povodeň byla zase jiná než v roce 2009, 2006 nebo 2002, zejména z těch bezejmenných přítoků a potoků přitékalo velké množství vody. Takže je to řádu
měsíců, kdy bychom případně hýbali s legislativou kolem manipulačních řádů, stejně jako chceme pohnout s legislativou v oblasti toho, aby protipovodňové zábrany byly pojímány jako veřejně prospěšná stavba. Zároveň bychom rádi přehodnotili priority při povolování úprav a průtočnosti vodních toků, protože nám v minulosti velmi často, řeknu, bránili orgány ochrany přírody, ne někdy podle našeho hlubokého přesvědčení, někdy ne zcela účelně. A teď, když vidíme, jaké množství sedimentů a kalů přinesla voda a zvedla se úroveň dna, budeme potřebovat bagrovat jednotlivé potoky, říčky, řeky a tak dále, zejména na soutocích, takže budeme chtít, aby i v téhle oblasti se legislativa měnila. Stejně jako například při územním plánování, kde dlouhodobě varujeme všichni před tím, aby se dělá jakákoliv nová výstavba v zaplavovaných územích a bohužel se tak děje. Stavební úřady tak občas činí nebo dovolují rekonstrukce objektů a podobně a pak se dostáváme k těm škodám, které neradi načítáme právě teď. Jestli bych mohl doplnit pana ministra, my nikdy neuděláme manipulační řády, aby pasovali na každou povodeň. Nesmírně důležitý je, jaký lidi sedí v povodňových komisích, jak sobě mají blízko, jaký mají pochopení pro lidi nadpovodní a podpovodní a jak se spolupracuje s příslušnýma povodníma. Mohu zcela zodpovědně říct za Třeboňsko, že to tady bylo opravdu vzorný a žádný manipulační řád nám to nikdy do detailu neudělá. Takže pan ministr má naprostou pravdu, co řekl. My něco uděláme, přijde nám jiná povodeň a bude to obráceně. Ale teď jsme na stránce povodní, ale za chvilku budeme na stránce, že přijde sucho. A my tu vodu v té krajině musíme udržet, to je to samé. A potom zase ten manipulační řád by měl být trošku jiný. Jo? Takže bych se přemlouval za to, nebuďme zbrklí a opravdu zvažme, než něco budeme měnit. Já bych ještě chtěl pár slov říct k ochraně tady toho území v souvislosti s Poldry a s rybníkem Rožumberk. Rybník Rožumberk je nedoceněný. Já jsem možná zapomněl říct jedno, že po roce 2002 byl vznesený požadavek na to, aby rybník Rožumberk byl zabezpečený tak, aby mohl znova pojmout ty kvanta vody, co chytnul v roce 2002. To se nepodařilo. Myslím tím stabilizace hráze, larzenování, předělání bezpečnostního přelivu. Tohle řádově by vystálo 100 miliony korun, ovšem máme tady obrovskou kapacitu retence, která převýší nebo rovná se ostatním přehradám v jižních Čechách. Takže já si myslím, že nejrozumější je zrychtovat Rožumberk, protože to je klíč ke všemu, už jenom kvůli tomu, že nahoře máme luka, máme tam jednu vesnici, kterou když ochráníme a omezíme, aby jsme nevytopili Třeboň, tak tady máme obrovskou retenci, kterou jinde v Čechách nenajdeme a nejsou tady žádný sídla. Tak jestli něco si zaslouží dát někam peníze, tak je to rozhodně rybník Rožumberk, protože ten na to má a krajina je tady na to připravena. Děkuji, promiňte, pane ministře. To je v pořádku. Tak jo, děkujeme. Ano. Já to nemohu teď ještě úplně definitivně potvrdit, ale myslím si, že to bude zejména severní část Středočeského kraje. Celé to Polabí a tam, kde máme zelináře, ale i tady v jižních Čechách právě škody na tom množství ryb, které budeme schopni vlastně sečíst až v okamžiku, kdy dojde k výlovu těch rybníků, tak tady ty škody jsou taky veliké. Nechtěl bych dělat pořadí. Já myslím, že to není důležité, podstatné, aby jsme byli schopni reagovat a pomoci v rámci možností, které stát má.